Člověk si na 14 dní vezme dovolenou a oni zrovna vydají dva trailery. Náhoda? Nemyslím si. Dámy a pánové, vítejte u tohohle videa, kde se podíváme na trailer na Rings of Power, konečný trailer. To, co jsme měli doposud, byly buď to fotky, rozhovory a nebo teasery. Teaser je prostě sled úplně náhodných záběrů, jako nic nevysvětlujících, ale trailer by nám měl konečně ukázat něco z příběhu. Já už jsem to viděl, trošku jsem si tak jako počet i tady v Silmarillionu, co by tak jako co mohlo být. Ne, že by teda oni měli práva na Silmarillion, ale něco tam z toho můžou použít, takže se pojďme podívat na samotný trailer. Mimochodem rozbor traileru na Rod Draka uvidíte během následujících pár dní. Tak. Takže budeme si to pouštět takhle jenom po obrázkách, budu jenom takhle přeskakovat, protože to nechceme koukat celý a hlavně bych pravděpodobně dostal copyright strike. Tak, první záběr, nebo jeden z prvních záběrů, ukazuje na horu elfských helem, jak to tak asi vypadá, a Galadriel tam skládá další. Co by tohle mohlo být, jako těžko říct. Z historie by to mohla být bitva bez počtu slz, což mi ale nesedí celkově do toho traileru, protože sice tam byla hromada sice elfských mrtvol, nejen elfských, protože v té bitvě a v té válce celý bojovali i lidi a trpaslíci, což by tady sedělo, protože ten trailer tak celkově napovídá o takovým tom fantasy klišé, že se najednou všechny rasy spojí proti jednomu zlu, že jo, známe to. Téměř ze všech fantazy. A tohle by mohlo být ono, nicméně tam mi nesedí, že tu bitvu elfové, respektive elfové lidi trpaslíci proti zlu taky prohráli drtivě. Tady to sice z toho prvního záběru nevytušíme, ale potom, až uvidíme ty další z toho traileru, tak to vypadá jako něco, co bylo vyprávěno v Hobbitovi, aneb bitva před morí. Jak se to jmenovalo, to údolí, kde poprvé stanul Durin, teď si nevzpomenu, no to je jedno. Prostě, sice jsme vyhráli bitvu, ale bylo až mnoho padlých. Takhle to na mě dejchlo. Mimochodem, tady to je celkem hezký záběr, jako, i když si myslím, že ta show nebude jako nic extra, tak nebudu říkat, že je všechno špatný. Něco tam je dobrýho a chci prostě pochválit to, co by mělo být pochváleno, tak jako prostě zhejtit, co by mělo být zhejtěno. Tak, ale co jsem chtěl říct, že tenhle záběr je strašně pěkný v tom, že je to vlastně rozpůlený, jo. Na jedné straně Galadriel světlo, jakoby nadchází nový den, něco novýho, nebo naděje, tak to na mě dejchá, a na pravé straně furt prostě temnota, hromada tady helem, což znázorňuje, že jo, asi hromadu mrtvých. Tak, další záběr tady na nějaké elfské město, což těžko říct. Lindon, jako to může být něco od Lindonu po Roklinku, jako ty elfské města vypadaly všechny podobně, snad s výjimkou měst, který stavěli lesní elfové, který to stavěli uvnitř stromů. A taky ne všichni, protože Dol Guldur taky vystavěli elfové. A pak, když se ujal moci nad temným hvozdem Tranduil, tak se rozhodl Dol Guldur ne. Uděláme to po staru, tak jak to dělali naši předkové v Lothlórienu, myslím. V Lórienu. No každopádně to hlavní místo, sídlo přestěhoval do, ne do korun stromů, ale do kořenů stromů. Měli prostě tam, kde měli stromy základy, tam měli i oni svou základnu. Tak, tady je teda, to je Elrond, který se pyšně dívá, doufám, že je to ten samý shot, asi jo, jenom jako jiná kamera, jak je Galadriel korunovaná. Nevím, jako čím korunovaná, nebo jasně, korunovaná korunou, ale jako jakým titulem, nebo za co. Takže to nevím. A následuje hostina. Na níž teda můžeme už vidět nějaký postavy. Tohle je Durin,
Tohle je Elrond, tady vzadu čelem k nám je pravděpodobně Galadriel, to nevidíme. Tady to je Celebrimbor, kterýho jsem si teda představoval trošku epičtěji. Mimochodem to je ten týpek, který vykoval prsteny moci a spoustu dalších úžasných artefaktů. A tady to je Gil-galad? Teď nechci kecat, kdo to je. Pravděpodobně jeho. Jo, to bude Gil-galad. Mně se ty jména už pletou. Furt mi padá mikrofon. Tak, následuje shot na nějaký děti a tady pluje lodička, to úplně nevím, co znamená. Pak tady nějaký borci, což jsou lidi. Odhadem, takhle asi elfové nevypadají, i když tady u toho seriálu jako těžko říct. Tak rozvírá jako plachtu, která má nějaká kytka, nebo co to je? Nevím, či je to absolutně znak, ale jsou očividně u moře, nebo asi u moře, u řeky ne, tady nevidíme nic na obzoru, takže u moře. Ty lodě nejsou žádný fancy, takže to budou lidi někam připlouvající. Možná Dúnadani, ale i u Dúnadanů, Númenorejců, bych si představoval ty lodě jako trošku víc vyšperkovaný, trošku víc fancy než tohle. Takže tohle můžou být prostě normální, obyčejní lidi středozemě. Tak, další záběr. Tohle je teda elfská loď, to poznáme. Jak jsem říkal, prostě je víc fancy, ty tvary jako do labutě, tak to měli elfové hodně rádi, takže to vypadá pěkně, nicméně ten záběr na mě působí tak trošku uměle, ale to není to, co jsem chtěl říct. Co jsem chtěl říct je, že tady proti nim letějí ptáci, to znamená, že asi se budou blížit k něčemu, že jo, ptáci většinou u námořníků znamenali, že se blížíte k pevnině a jelikož je tady takový pronikavý světlo a nevidíme co, tak je to pravděpodobně Valinor, si myslím. Takže elfové plujou do Valinoru, nevíme kdo je tady přesně, co je tam za posádku, ale no, dozvíme se v seriálu. Tak, tady je ten předchůdce hobita, kterýmu se, nebo terase se říká hard foods, což bychom mohli do našeho přeložit asi jako tvrdonožky, tvrdonožkové. Říká Skies are strange a pak následuje vlastně ten meteor, který už jsme viděli. Tohle je Arondir s tou lidskou holkou, se kterou má ten zakázaný vztah. Tak, tohle je Númenor, pravděpodobně. Tak, a tady máme Galadriel, jak se kouká do Palantýru. To, co v tom Palantýru vidí, jsou nějaký bitvy, což takhle, abych vás neuvedl úplně v omyl, Palantýry v téhle době, kdy se to natáčelo, tak nesloužily jako tak, jak ho používal Sauron k ovlivňování Sarumana a Denétora. Palantýry sloužily jenom pro komunikaci jeden s druhým, anebo pro náhled do krajiny nebo někam. Nicméně takhle to bylo popsané jenom, když to používali buď to králové, anebo lidi k tomu určený. A čím měl jako člověk vznešenější krev a čím díl s tím pracoval, tím víc s tím uměl. Takže hádám, že elfové a zvlášť Galadriel s tím mohla umět jako nějaký šílenosti nahlídnout do minulosti, do budoucnosti, kdo ví. Jo, ty palantýry jako předtím, než připluli do Středozemě, nejsou moc popsaný. Vzali sebou Elendil s Isildurem a Anarionem, byli položený prakticky do všech strategických měst, ale Sauron neměl žádný až do doby, kdy padlo Minas Anor, což je Minas Morgul, dělal jsem o tom před pár dny video. Tak do té doby Sauron, nevím jestli věděl o Palantýrech, ale určitě žádný neměl. Tak a Galadriel v tom
vidí nějaký záběry tady bitvy, což je pravděpodobně ta bitva, kterou jsme jednou viděli. A ta bitva vypadá OK, vypadá to, že je to všechno hraný. Takže tady taky jako, nemůžu říct, že by to vypadalo špatně, nebo nějak umělé, nebo něco takového. Zatím jako, co se týče po vizuální stránce, mi to nepřijde jako špatný. Tak a tady je, jo, tenhle záběr už jsme viděli, to je Finrod. U kterého pak ještě něco řeknu, takže ho teď přeskočíme. A tady je záběr na pravděpodobně Skřeta nebo něco takového. Nějaký splozenec Morgota nebo Saurona. A k těm se taky dostaneme, takže jdeme dál. Finrod, což je on, by měl bejt, teda myslím, že to je ten samý borec. A je tu pěkně udělaný, což je teda kanonický, že má tady šrámy od drápu, nicméně to je tak všechno. Finrod Felagund umřel, když šel s Berenem na výpravu proti Morgotovi. Umřel v Minas Tirith, což je ale jiná Minas Tirith, je to jakoby původní Minas Tirith, o který byla ta nová Minas Tirith v Gondoru pojmenovaná, ta stará byla v Beleriandu. A ten Finrod tam umřel, když byl s Berenem v... Byli Morgotovo kopky, určitě. Nebo Sauronovo? Myslím, že Sauronovo, Sauron je zajel. Sauron. Jo, Sauron na ostrově Vlkodlaků v Minas Tirith. To byl Sauronův ostrov. Mimochodem, Minas Tirith nechal vystavit právě Finrod. A zajel je tam a ty šrámy, ty jsou od vlků a vlkodlaků, proti kterýmu mimochodem Finrod bojoval, byl v řetězech, urval se z těch řetězů a normálně zubama zardousil vlkodlaka, takže to byl docela jako epický týpek. Nicméně tahle scéna je úplně mimo, protože po tom, co na ostrov vlkodlaků k Minas Tirith přijela Lúthien, tak s Huanem, s legendárním psem, porazili Saurona, který se několikrát změnil. Sauron je ne úplně jako kožoměnec, ale shapeshifter, nevím jak to říct do češtiny, ale umí měnit podobu. Změnil se ve vlkodlaka, změnil se v hada, změnil se v upíra, takže umí měnit podobu, ale ne jako ten kožoměnec z Hobita. Medvěd, jo, ten to má jenom na medvěda zpátky, ale Sauron může dle své vůle. Jak kdy taky, pak už taky moc nemohl. Každopádně ten Finrod byl na tom ostrově okamžitě pohřbený, takže Galadriel neviděla. Nicméně on je jeden z mála elfů, který se reinkarnovali, což může udělat každý elf, ale on je jeden z mála, u kterého to bylo popsané. Založeno na práci J.R.R. Tolkiena, dobře, takže očividně Amazon má i smysl pro humor. Ten font je taky divný. Kde? Je to font z LOLka? Vypadá jak font z LOLka. Tak, tady máme Númenorský strom, který... pravděpodobně je to on. Bílý strom, který je v Minas Tirith, na tom nádvoří nahoře. My jsme ho teda v Pánu prstenů už viděli usklej, ale Aragorn po tom, co byl korunovaný, tak ho Gandalf vlastně zaved do hor, kde našli semenáček a vysadili novej. A ten strom se jmenuje Nimloth a kdysi dávno ho taky přivezl Isildur nebo Elendil z Númenoru. Nicméně tohle nevypadá jako Númenor, tohle vypadá spíš jako něco elfskýho. Ne, tyhle sloupy vypadají strašně elfsky, nicméně ta budova vzadu vypadá spíš jako lidsky, to bude asi Númenor. Nevím, no, tady to je to zlatý, nevím, asi na tom nezáleží. Evil does not sleep. OK, a tady se dostáváme konečně k hlavnímu záporákovi, což by měl být Sauron a podle všeho by to měl být on, ještě ho tam uvidíme, takže se na to podíváme, něco k tomu řeknu, ale tohle by měl být podle všeho Sauron, nevím to jistě a samotnýmu jako, když bych nebral v potaz to, co tak jako po internetu koluje, tak si myslím, že ne, ale nevím,
tady jsou nějaký posluhovači, tady je někdo v brnění a nějaká kněžka s nějakým tácem, nebo nevím, co to je. Tak, to je podle všeho Sauron. A teď vám řeknu, proč si myslím, že to Sauron není. Respektive, buď to Sauron není, anebo jako Amazon úplně jako, už jim je to jedno. Sauron totiž ve své lidské lomeno elfí podobě, spíš elfí podobě, protože on měl, jak jsem říkal, je to, umí měnit podoby, ale tady v tom období používal svou sličnou podobu. A to není jenom slovo, co říkám teď, sličná, tak je přímo popsaný. A je popsaný jako jeden z nejsličněji vypadajících lidí, elfů na světě vůbec, protože prostě si to tak mohl udělat. Vystupoval pod tou sličnou podobou, aby se právě dostal k elfům a mimochodem jeho jméno, nebo pojmenoval se jako Anatar, což znamená pán darů, a přišel k elfům a právě takhle se k ním jako vlísal a potom s nima ukul prsteny moci. Nevím jak vy, ale tohle mi nepřipadá jako úplně sličný, jako nic proti Eminemovi, ale jako sličnost si já představuji trošku jinak, ne že by byl ošklivej jako vyloženě, ale očividně ho chtějí, nebo nevím, myslím si, že jestli to je Sauron, tak ho tady chtějí hned představit jako prostě hlavního záporáka, jasně, jako kdo kouká zlejším pohledem než on, jo, možná, ale asi takhle to kanonicky nebylo. Tak tady je další záběr na nějaký vrata, jak se otevírají a někdo v brnění, těžko říct, kdo to je, může to být trpaslík, může to být... Kdo to je, nějaká šupinová zbroj, takže klidně nějaký skřet nebo nějaký výš postavený skřet, nevím, kdo to je, vůbec nevím. Tak tady záběr na trpasličí království, pravděpodobně teda Mori, protože tam ten Durin žil a jde tam Elrond, takže hádám, že tady to bude ta hlavní zápletka, kdy vlastně Elrond přijde do Morie nebo odkaď tohle je, do trpasličího království za Durinem a bude chtít vyjednat spojenectví proti zlu. Tak, to je asi z toho samého místa, tohle už jasně, ty sloupy vypadají prostě jak trpasličí království. A tohle je hodně jako, tenhle záběr se mi hodně líbí. Jo, ty sloupy vypadají fakt trpaslicky s tím, že jsou ještě osázený těma kamínkama, protože trpaslíci, že jo, kutali úplně neskutečně, takže vykutali spoustu těch kamenů, doslova to sázeli úplně do všeho. Takže ten záběr se mi líbí. Nicméně, co se mi nelíbí, je tohle. To je pravděpodobně ten týpek, co tady sedí, podle té koruny. Úplně nevím, jestli podle těch titulků nevíme, kdo to je, asi ne. Ale vypadá to jako otec tohohle Durina. Ano, Durin třetí na Durina čtvrtý. Jo, tohle je myslím čtvrtý, tak tohle by měl být třetí, jestli je to jeho otec, ale nevím. Každopádně, co se mi tady nelíbí, je ta koruna. Jako, koukneš se na sloup, blbej sloup má v sobě 1, 2, 3, 4, 5, 5 kamenů jenom na pilíři a dalších, já nevím, 30 tady dokola. A na korunu trpasličího krále se použilo prostě železo, nebo co to je. Jo, jako trpasličí korunu jsem si asi představoval jinak. No, korunu krále trpaslíků. Tak tohle je Galadriel, která se, vidíme tady, že má obličej od popela a je v nějakým spáleným městě, se probouzí, nevím, co to je, vypadá to jak spoušť po nějakým drakovi, ale nedovedu si představit, tam může být tolik událostí z té historie, který to můžou být a dalších asi milion, který si může Amazon vymyslet, že jo, protože na tam třeba nemusí mít práva. Tak tohle, to může být
nebo takhle, vypadá to jako zlé, že jo, takže to bude buď to Morgothovo sídlo někde Angband, a nebo to může být klidně ono Minas Tirith na ostrově vlkodlaků, o kterém jsme mluvili v té době, kdy nad ním vládl Sauron. Ale nevím, jo, asi jakákoliv jako temná pevnost. Tak, pak tady vidíme, že je tady se tvoří nějakým kamenu znak, což může být klidně znak Saurona, ale nejsem si tím jistý. Pak tady máme závěr na nějakého starého týpka a nějakého kluka, což jsou lidi někde ve městě. Podle toho, jak to město vypadá, tak to pravděpodobně nebude v Númenoru. Může být někde ve Středozemi, ale nevím vůbec, co za dějovou linku jako má tenhle týpek mít. Pak tam má ještě jeden záběr. Teď se ho ptá, slyšel jsi o něm, chlapče? Slyšel jsi o Sauronovi? Takže možná, že to je nějaký jako Sauronův poskok, nějaký herold, který ho poslal do města, no herold, nějaký jakož poslal ho do města, aby tam rozšiřoval jako něco o Sauronovi, těžko říct, nevím. A nebo prostě chtěl malýho kluka nebo mladýho kluka vidět si nějakou historkou o Sauronovi. Tak, pak je tady ta lidská holka, ta Erondirovo, nevím jak se teď jmenuje, která se schovává před, tady to vypadá jako skřet, což k tomu se taky ještě dostaneme, nicméně pod Discover the Legend, jasně. Prozkoumejte nebo objevte legendu, a teď už jsem si jistý, že je to úplně ten samý font, jako má League of Legends. Tak to je ten týpek, který mu se teda tady doslova jako v ruce začne objevovat nebo je tvořit ten meč, který vypadá, nevím, jestli je to morgulská čepel nebo co. Discover the legend, jo. Objevte legendu, která tvořila prsteny. Jasně, tady jsou elfové, který jdou do nějaký jeskyně ledový, nebo to jsou pilíře, ne? To je to pasličí město, to spíš vypadá jako jeskyně nějaký utvoření. Tak, tady opět teda ta značka, která je... Hele, furt mi padá mikrofon. Nedal bych ruku do ohně za to, že je to Sauronovo, ale může to klidně být Sauronovo značka. Tak. Tady na ně někdo vystřelí kámen, potom tady jsou nějaký lodě, co se pálej. Což může být Kinslaying, jak se to jmenuje? Bratrovražda, rodovražda, co udělali elfové, nicméně tohle nevypadá jako elfová, tohle nevypadá jako elfské město a tohle nevypadá jako elfská loď, takže asi ne. Tak tady zase ten týpek, tady to vypadá jako Sauron. Prvně má takový, tady nemá rukavice, ale tady má nějakou rukavici s nějakýma drápama a hlavně se mu tyhle týpci klaněj. Tohle nevím, kdo je. Absolutně nevím, kdo je, ale bude důležitý. Jasně, tady ta ženská řve, že spolu můžeme přežít, spolu to dokážeme. Tohle... Vím, co to je, ale nemůžu si vzpomenout. To vám strašně pomůže, co? No, nevzpomenu si teď, pardon, dávám to z hlavy, příště si to... Napíšu Galadriel nastupující na loď. Takovýhle helmy měli Rohirové v Rohanu, ale to pravděpodobně je Númenor. A tím pádem Númenorejci měli teda takovouhle šupinatou zbroj, takže tam to někde na začátku, jak jsem nevěděl, co to je, může být někdo z Númenoru. Tak tady je Arondir, který dělá takový ty kousky a la Legolas, takže na to jsem zvědavej, to mě jako bez ohledu na to jako na příběh, nebo na to, jestli ta postava bude dobře, špatně napsaná, tak ty kousky, jestli budou dobře udělaný, tak mě to asi bude bavit. Jo, to je součást toho. Tak, tady to je teda pravděpodobně nějaký trpasličí svátek, Durinův den možná, nebo nevím, svítí měsíc, možná.
těžko říct. Tak, Durin čtvrtý, koukající na kámen, možná přemýšlí o tom, že by ho dal svýmu tátovi do koruny, jo? Že by měl aspoň jeden ten kamínek. Tak, Arondir svou paní, Galadriel jedoucí do bitvy, ano, velmi kanonické. Tak a tady se konečně dostáváme k tomu, co si myslím, že je úplně nejlepší jako na celém tom. A to je to, jak vypadají skřeti a jak se pohybují, jak jsou zahrané. Očividně to nejsou počítačové efekty, ale je to hraný. A musím říct, že vypadají fakt skvěle. Jako jestli mám jednu věc na tom seriálu pochválit, tak to, jak vypadají skřeti. Protože nevím, uvidíme tady ještě nějakého skřeta. Možná ne, ale co z nich cítím je nejenom, že jsou špatný, že jsou to prostě armády jako nepřítelé, ale furt je na nich tak vidět, že nestratili tu elfskost, protože to jsou prostě zkažený elfové, že jo, znetvořený, předělaný, ale je to na nich furt tak vidět, i když jsou jako ohavný, jako, že nevím, jestli si to teď správně vysvětluji, jestli mě chápete, ale i přesto, že vypadá jako ošklivě, tak jak by skřetové měli vypadat, tak vypadají i pořád, že nestratili jako to, že to jsou nesmrtelní elfové. Nebo že to kdysi byli elfové, takhle, jo. To si myslím, že je na tom strašně super, viděl jsem nějaký fotky a ty skřeti vypadají fakt dobře, asi jako největší palec nahoru ze skřety. Tady Galadriel plave před něčím, co hodně připomíná pozorovatele ve vodě u Morie. Nicméně pravděpodobně ne. Příběhově bych to asi dal, že ona nastoupila na tu loď v Númenoru a tu loď něco potopilo a ona teď plave kamsi jako prostě dál od té potvory. Nebo za něčím, jestli tam je. Co? Tak, tady to je teda Númenor, to je jasný. Durin, a tady bych se zastavil a strašně rád bych pochválil tuhle masku. To vypadá fakt epicky a mám pocit, že i kanonicky něco takového trpaslíci používali na boj s draky. Nevím, jestli by jim to pomohlo, ale jako je tam něco takového. Tak, tady je ten týpek z toho meteoru, nebo nevím, jestli se už ví, kdo to je, ale já to nevím. Tady je ta tvrdonožka malá. Tak, Arondir zase dělá nějaký svoje věci. Tady někdo s něčím třísk. Arondir padá, tady je ten skřet. Jo, furt elfí uši, prostě furt to vypadá jak jako elf, který zůstal hodně dlouho na sluníčku, jo. Znáte ty lidi, co se prostě chodí přes léto opalovat a zbytek roku chodí do solárka, tak takovouhle mají přesně pleť a takhle i vypadá ten skřet. Fakt jako, to se mi líbí. I ta helma, to oblečení nevím úplně, ale ten vzhled jejich se mi, to se mi líbí. Tady je nějaký lidský město. Galadriel. Pravděpodobně Sauron, nevím, proč mi ten mikrofon tak padá, dělám špatně. Tak, uvidíme, jestli to bude Sauron. Fakt nevím, protože sličnost já si představuju prostě jinak. Tak a tady je na konci záběr, jak padá list kamsi a ten list okamžitě chytá plamenem. A na konci je Arondir, který očividně s něčím bojuje, nebo bojoval, vidíme, že je ještě spocenej nebo mokrej, takže buď to spad do vody, anebo bojoval hodně dlouho. A vidíme, že je jakoby v úkrytu někde a pak po něm chňapnou nějaký tady ruce. Tak, to bylo všechno. A co si o tom teda myslím? Já myslím, že je to daleko lepší, než co jsme viděli předtím, co se týče vzhledu, co se týče kanonu. Absolutně netuším, která bije, takže to nebude jako
mít s Pánem prstenů moc společného mimo jako jména pár postav a jako pár událostí, že tam budou trošku podobně. Takže to je zase jako za mě špatně, když chtějí dělat Pána prstenů, mají udělat Pána prstenů. A ne prostě jako, i ten název tady, The Lord of the Rings, jo, jako oni nemají pořádně práva na to, ale stejně to pojmenují Lord of the Rings. To je prostě ta síla té propagace, té reklamy. Prostě chtějí, aby si to lidi spojovali s Pánem prstenů, i když to bude prostě víceméně fanfikce. Ale jinak jako ten trailer nevypadá špatně, myslím, že si ten seriál asi spíš užijou lidi, kteří nikdy nečetli knížky nebo se tomu nějak nevěnujou, bude to prostě jako další tuctový fantasy, jo, asi to pravděpodobně neurazí, nastrkali do toho dost peněz, takže nevím. S tím, že furt probíhá samozřejmě na internetu taková ta fanouškovská válka, že to lidi jakože budou bojkotovat. Já jsem asi spíš zastánce, že by to neměli dělat, než to dělat takhle, ale jako když se na to bude chtít někdo podívat, tak jako proč ne, ale za mě to nebude Pán prstenů, i když jsem řekl, že jako já to jako Pána prstenů budu hodnotit, protože Amazon dělá všechno proto, aby si co nejvíc lidí myslelo, že to Pán prstenů bude. Takže asi tak, nicméně tohle byl rozbor traileru, myslím, že jsem zkritizoval to, co mi přišlo, že kritiku zaslouží, myslím, že jsem pochválil pár věcí, nebo několik věcí, které si chválu zasloužily. A co si myslíte vy? Myslíte, že ten seriál bude dobrý, špatný? Co myslíte? Napište do komentářů. Ještě na závěr bych chtěl poděkovat všem, kteří tenhle kanál podporují, ať už palcema, ať už odběrem, nebo třeba finančně, můžete se připojit i vy už za 15 korun měsíčně. A samozřejmě jako vždy díky všem, kteří už si tenhle kanál předplatili, ať už za 15 korun nebo za víc. Díky.